Dámy a pánové, dobrý večer zde ve sportovní hale v Chomutově. Dnes se za necelých 5 minut odehraje utkání první futsalové ligy 22. kola, kdy domácí Oxford Baník Chomutov bude hostit SK Olympic.
Dobrý večer s dobrým futsalem, vítejte u přímého přenosu z utkání Chomutov-Mělník z posledního kola základní části první futsal ligy. Oba celky mají do dnešního zápasu o motivaci postaráno, i když každý z trochu jiného důvodu. Chomutov ztrácí na šestém místě jediný bod na pátou Kadaň, která má dnes kvůli lichému počtu účastníků první futsal ligy zápas odehraný, má dnes volno, takže Chomutov má výtečnou šanci dostat se před ní na páté místo a stvrdit tak ve své nováčkovské sezóně další vzestup futsalu pod Krušnými horami. Chomutov má totiž jinak výbornou mládež, o čemž dnes uslyšíte a taky to sami uvidíte v dnešním přenose a hlavně v přestávkovém programu. Tom Mělník, ten naopak zažívá o hodně smutnější základní část. Po čtyřech letech se Olympik nedostane do play-off, to už je jasné před dnešním zápasem. Přestože se Středočeši mohou ještě bodově dotáhnout na 9. Ústí nebo 8. Liberec, tak mají s oběma celky horší vzájemnou bilanci a proto už neexistuje varianta, že by se dostali do té elitní osmičky. Mají ale motivaci jinou, a to udělat z Jiřího Vokouna nejlepšího střelce základní části. Reprezentant v mělnickém dresu má totiž nastřílených 31 gólů, stejně jako plzeňský Tomáš Vnuk. Interobal hraje v souběžný čas proti Žabinským Vlkům Brno, to je soupeř, proti kterému se dá předpokládat, že se Tomáš Vnuk gólově prosadí, a tak musí Jiří Vokoun dnes proti Chomutovu gólově odpovědět, tak aby si poprvé v kariéře vystřílel korunu pro krále střelců, na kterou mu loni na Michala Seidlera chybělo 10 přesných zásahů. Tak uvidíme, jestli bude větší motivací posun Chomutova na pátou příčku, nebo naopak individuální trofej pro mělnického tahouna Jiřího Vokouna. Začínáme už za chviličku, komentuje Jiří Štěpán. Dobrá, ještě mnohem krásnější odpoledne všem, podvečer, večer všem, kteří se chtějí bavit futsalem a těší se na poslední kolo základní části, které právě teď bylo zahájeno v Chomutově. Souboji mezi Chomutovem a Mělníkem, tedy 6. s 10. týmem, ale vlastně je to jediný souboj z tohoto kola, ve kterém ještě reálně o něco výrazného jde, a to o to, na které pozici se dostane do play-off Chomutov. Jak už jste slyšeli, u Mělníku je motivace spíše osobní, personální. Jde o to udělat nejlepšího střelce z Jiřího Vokouna, kterému to poslední zápas chlepí. Ale teď musíme sledovat ránu, která byla gólová, ale Jiří Vokoun ji vykopl z brány. Na druhé straně Jiří Vokoun v pozici zakončovatele. Pozici, která je vlastní, a těch 31 branek už mohlo být posíleno o jeden další kousek a mohla to být branka číslo 32. A trhák Tomáši Vnukovi hned takhle na začátek zápasu. Tomáše Vnuka, jak už jste slyšeli, čeká utkání proti Žabinským Vlkům, také tady se počítá, že se asi může trefit. Jiří Vokoun dnes o to bude usilovat proti Chomutovu, který do dnešního utkání nejde v nejsilnější sestavě, ale ne vlastní vinou. Chybí Vlach, chybí Lukáš Krok, který stojí kvůli kartám, no a Dvojček se Šrajnerem mají zákaz z velkého fotbalu do tohoto zápasu nastoupit, protože začíná divize. Jiří Vokoun sebral balón, rozhrávku Gedeonovi, Vokounova rána je gólová a Jiří Vokoun jde vstříc králi nejlepšího střelce základní části. Jiří Vokoun a jeho 32. trefa v letošní sezóně. Je až s podivem, že momentálně nejlepší střelec základní části se nachází v předposledním celku ligy, ale tady propálil Jana Nejedlého a dává úvodní gol zápasu a potřeboval na to 50 vteřin. Když se podíváme na sestavy obou týmů, už jsem jmenoval absence na straně Chomutova, takže první lajna ve složení Ondřej Kupilík, Daniel Klíma, Daniel Kasal a Filip Gedeon. Druhá čtyřka by měla fungovat ve složení Radek Jelínek, Petr Nový, Tomáš Tykal a Samuel Bodnár. Jan Brič musel dát šanci mladým hráčům, protože zkrátka ty absence jsou znatelné. Kasal a Klíma si neměnili balón a naopak dopředu jde Šup, Vokoun 2-0. Bylo vidět, že Dominik Šup nechce dát gól, že ho chce připravit Jiřím Vokounovi, a taktika všechno na Vokouna pokračuje dál, protože Jiří Vokoun za minutu a 4 vteřiny dal 2 góly. Parádní break, Klíma už se natahoval marně a je to 2-0 pro Olympik Mělník. Dominik Šup.
No a Mělník za to vzal opravdu parádně. Už vám to Matěj Vlček nastínil a vysvětlil, že Mělník se nemůže v tabulce posunout ze své pozice. I kdyby dnes vyhrál, tak na playoff nedosáhne, protože s Libercem má horší vzájemné zápasy. Je až paradox, že má horší vzájemné zápasy, když první střetnutí s Libercem vyhrál 10-4. Jenže když pak v odvětě prohrajete 1-10, tak jste prostě o 3 góly kratší. Takže to je důvod, proč dnes Mělník ví, že už se poprvé od roku 2019 nepodívá do čtvrtfinále nejvyšší soutěže. Jiří Vokoun, snaha o hat-trick, ale tuhle ránu mu vyrazil Nejedlý. Dostaneme se také k sestavě Mělníka, ale to až po tomhle smělém průniku Tykala. V rance je Petr Tár, před ním Tomáš Abraham, Jiří Vokoun, Dominik Šup, Josef Gabčo, to je první čtyřka, která zatím nesleza z palubovky. Druhá Patrik Machytka, Filip Křížek, Jaromír Ježek a Lukáš Kalupa. Josef Gabčo a pozvolná rozhrávka přes Dominika Šupa a Tomáše Abrahama. To je ta nejzkušenější elitní formace, kterou má k dispozici trenér Jakub Němec. Abraham. Abrahamova nepřesná rozhrávka, Jelínek se nedostal k balonu, Abraham si ho zase vzal pro sebe. Ještě Gabčův risk, ale Mělník to mrzet úplně nemusí. Samozřejmě, když odečteme góly Schreinera s Dulečkem, tak dnes Chomutovu chybí 24 branek. Když tomu přidáte Lukáše Kroka, tak 34 branek. To je obrovská porce na to, že Chomutov těch gólů dal 87 a 34 obstarali tihle tři hráči, kteří dnes hrát nemohou. Ale je to šance pro mladý tým a dnes v akci uvidíme také několik dorostenců, kteří získali republikový titul. Samuel Bodnár je třeba jedním z nich, je tě na hřišti, ale tohle je Jiří Vokoun, který dává hat-trick! Voky mu to pálí a tohle je jeho třetí branka za 2¾ minuty. No a myslím, že Tomáš Vnuk má co dělat. Balon si navedl doprostřed a tohle nekompromisní ranu do šibenice ukázal. Klíčovým hráčem je pro Mělník a Pavel Šuba doufá, že bude i příští sezóně Gedeon. A tohle je Kubilíkovo skorigování skóre. Ondřej Kubilík se tam vřítil do vápna, nebo do brankoviště. A 9 vteřin po trefě Vokouna snižuje na 1-3. Pro Kubilíka druhá trefa v této sezóně. Také jeden z těch mistrovských dorostenců, kteří tady o přestávce zažijí slavnostní ceremoniál. Takže z nulou to mít dneska Petr Tar určitě nebude, to už je jasné. Teď první úspěšný zákrok, který si připsal Jan Jedlý, přestože skóre už je 1-3 a běží nám čtvrtá minuta, tak když už na něj něco letělo, tak to skončilo gólem, ale on s tím opravdu moc dělat nemohl. Každopádně Mělník se svou druhou formací bude rozehrávat roh. Tenhle signál se nakonec neujal Klíma. Rozehrávka znovu přes Klímu a Gedeona. Daniel Kasal si nabíhá na zadní tyči a ještě pobídka pro Kupilíka. To je vzdálenější. Mělničtí jdou do brejku a podobný recept jako Jiří Vokoun zkusil. Také Chalupa, ale když dva dělají to tež, ne vždycky je to tež. Co už teď zjistil Lukáš Chalupa. Jde on. Daniel Klíma pálí vedle. Znovu si prohlédneme tu šanci Gedeona a Kupilíkovo dovezení balonu do sítě. S tím už nemohl dělat Petr Tár vůbec nic, ten balon se odrazil z tečí. Právě k Dominiku Kupilíkovi a s tím už nešlo nic dělat. Zatímco tady dokázal právě Kupilík zblokovat průnik.
soupeřova hráče. Zblokovaná rána, kterou vyslal Ježek. Kasál, Kupilík a je tam s Gedeonem na přečíslení. Ještě Gedeon, jenže mu překážel Kupilík. Přesto Gedeon snižuje. 2-3 a Chomutov se dostává do zápasu. Tak tady neuběhlo ani 5 minut a viděli jsme 5 gólů. Zase parádní střelecké vystoupení utkání Chomutova. A pro Filipa Gedeona důležitá trefa. 13. v sezóně. Práce Kupilíka, to bylo klíčové při celé té akci a Gedeon pak jeho dřinu dokončil a proměnil gól. Natykala nepřesná rozehrávka. Rozehrávat bude Jiří Vokoun s Josefem Gabčem. Abraham, teď hraje teprve Dominik Šup. V minulém utkání Olympik Mělník remizoval s Hlasem 4-4. Na svědomí to měl Josef Gabčo, který svým jedinečným a nechytatelným budlem zařídil srovnání na 4-4 v poslední minutě, v poslední vteřinách. Abraham. Máš Abraham, Josef Gabčo, tam byla Mělník, tam byl málem vlastní gól. Mělník tam byl v obrovské šanci, Jiří Vokoun, ale má zdravotní problémy. Otázku je, k čemu tam došlo. Vypadalo to, že může dát v pohodě čtvrtý gól. Ještě to na něj rýsovali Gabčo a spol. Tady probíhal, aniž by věděl, co se děje, gól to nebyl. Na čáře to ještě zvládl zastavit, já nejedlí, to bylo zřejmé. Ale Jiří Vokoun ukazuje, že už je v pořádku. Otázku je, k čemu tam předtím došlo. Každopádně teď se Mělník sám připravil čtvrtý gol, protože to vlastně Vokoun vynesl z brány. Gabčo, šup, Vokoun, vystřel, to nenechal, tykal. Osmkrát v sezóně dal tým Chomutova 5 a více gólů za sezónu, za utkání a totéž se podařilo. Také Mělníku a Jiří Vokoun ke třem brankám přidává převno. Skvělou formu má v letošní sezóně Jiří Vokoun. Nejen těch v tuhle chvíli 34 střelených branek. Reprezentační forma vlastně na posledním výjezdu, na tom prvním pod Markem Kopeckým, chyběl jen kvůli pracovním povinnostem. V loňské sezóně Jiří Vokoun 32 gólů, letos už tedy tohle číslo překonal a to ještě ne má k dispozici playoff jako loni. Teď každopádně Mělník bude rozehrávat rohový kop. Abraham sám mohl dorážet na lití, které rozjeli Jiřímu Vokounovi. Klíma. Klíma zblokován. Samozřejmě Daniel Klíma, bývalý hráč nedaleké Kadaně, která tu má mimochodem dnes trenéra v Hledišti. Ne, trenéra sportovního ředitele, tak je to správně. Davida Flingra, který se přijel podívat. Vlastně tohle utkání rozhodne Kadani o jejím soupeři ve čtvrtfinále, ale podle toho, co se tady teď děje, tak to zatím vypadá na Hellas. Zatímco Chomutov roste pro Slávii.
Abraham. Vokoun. Abraham, Vokoun. Šup. Nepřesný lob, který letěl na Jiřího Vokouna. Nebyl to šup, který mu nahrával, ale Lukáš Chalupa. Mělník má problémy s dotahováním zápasu do vítězných konců. Z posledních 10 utkání vlastně porazil pouze Slávy. Teď hájí náskok 3-2 s velkými problémy, ale Tomáš Abraham to dokázal spolu s Petrem Tarem. Nepřesně na Chalupu. Jezek Gavčoch teď chybí v té elitní formaci, kde se momentálně točí Lukáš Chalupa. Gavčo odpočívá o patro výše, než ostatní hráči připraveni naskočit. Vedle Pavla Šuby sedí. Když jsem mluvil o Mělníku, tak je zapotřebí také zmínit, že tady z těch posledních 10 zápasů porazil vlastně třetí nejlepší tým soutěže. Je to jeho jediná výhra, ale pravda byla proti Slávy. Teď ale 3-2, Kupilík. Skvěle připravený Tar, Kasal. Gedeon obešel Abrahama, Gedeon na zadní tyči, tam si nabíhal. Ještě Kasal, ale na míč už nedosáhl po dobré práci Filipa Gedeona, který kromě těch 13 střelených gólů také na 9 dokázal nahrát v této sezóně. Taru výhoz. Ježek to srážel daleko od branky Jana Nejedlého. Komu to v domácím prostředí uhrál 15 z těch celkových 24 bodů, kterými momentálně disponuje. Vedl zde jedinečné bitvy, jako třeba tu skadaní. Ale pokud komu to na něco dojíždí v této sezóně, tak jsou to vysoké příděly, které dostává od těch elitních týmů. Jak si to vemte, od Plzně 18-0, 0-18-0-5, od Chrudimi 13 gólů, 9 gólů, od Slavie 9 a 4, to už bylo trošku něco jiného, tedy 4, tedy 2. Komu to dokázal Slavii porazit, i proto je pro Slavii trošku vykřičníkem, je zrovna sem na playoff. Kasal. Stahovačka Chalupy, míč pro sebe, na zadní tyči, na zadní straně číhá křížek, teď dostává balon. Chytka, Chalupa. Chalupova rána zblokovaná. Chytka, rozehrávka, kterou Chalupa namířil na branku Jana Nejedlého. A roh si Machytka zopakuje. Chalupova další rána, Gedeon, ještě Chalupa. A dlouhý balón na Kasala. Je to až obdivuhodné, co Chomutov dokázal ve své první sezóně, kdy bojuje o páté místo v tabulce při své první účasti po postupu do nejvyšší soutěže. Nováček, který v loňské sezóně vyhrál druhou ligu Západ o 13 bodů před Teplicemi. V superfinále pak dokonce porazili Žabinské Vlky. Teď je před nimi v tabulce. Chalupa. Pracování nevyšlo Filipu Křížkovi. Petr Nový. Parádní solo, do kterého se prosadil a
Bodnár. Skvělá individuální akce, kterou předvedl Samuel Bodnár, jeden z těch úspěšných dorostenců, kteří slavili ligový titul a dnes dostávají šanci v základní sestavě. A není to zdaleka poprvé v této sezóně, zatím má jednu asistenci v této sezóně. Tykal a jeho rána končí na Machytkovi. Tykal. Bodnár. Tykal, Jelínek. V problémech se nacházel Petr Nový, ale vyhlásil se z toho Bodnár, Jelínek. Krásně do nohy natykala, ale ten neprostrčil na Bodnára. Ještě Bodnár. Nový. Nasadil jesličky Abrahamovi, Jelínek. No a první faul po polovině prvního poločasu. Velmi svižné a slušně hrané utkání bez nějakých větších osobních soubojů. Teď se prvního faulu dopustil chomutovský Baník. Lokoun, Bodnár. Už tam ta první formace v nepozměněném složení, tedy Lokoun, Gabčo, Šup a Abraham. Gabčo. Dával ještě Okounovi. Myslím, že tam byla myšlenka vypálit okamžitě, jak to má Pepa Gabčo oblíbené a rád, ale pak si uvědomil, že cílem dnešního utkání, úkol dnešního utkání je jiný. A tak nabil Jiřímu Okounovi. Josef Gabčo v téhle sezóně není tolik gólový, jak u něj bývalo zvykem. 6 gólů, 11 asistencí, mýval rozhodně lepší čísla. Jen v loňské sezóně dal třeba 16 gólů, dával jich i 17 a více. Jeho maximum je 9 let starých, 19 gólů za ročník. Teď je jasné, že tohle je jeho poslední utkání vlastně v této sezóně. Dar, Abraham, Gabčo. Nástřel, ale Okoun byl na zadní tyči. Tam se úplně nepohyboval. Gabčo, skvělá defenzivní práce. Ukázal zvednout nohu a nepustit míč na chomutovského hráče. Kubelíka v této formaci nahradil Petr Nový, který teď srovnává na 3-3. Půl minuty po polovině prvního poločasu Petr Nový srovnává to, co Jiří Okoun vypracoval za necelé 3 minuty. Petr Nový, asistence, hráč číslem 99, Filip Gedeon. Pro Petra Nového první branka v letošní sezóně, teď. Okoun trefuje brankáře Nejedlého, to mělo by se přerušit a přesně Jiří Okoun teď ukazuje, že by se měla zastavit hra. Poté co Josef Gabčo trefil tyč, ale Nejedlý dostal pořádně naloženo od Jiřího Okouna, na kterému namazal Josef Gabčo. Rozhrávka tada přímo na Gabča, ten na roli pivota skvěle rozdal dál a Jiří Okoun byl blízko čtvrté trefě. Klíma utíká Okounovi, ten se dokázal vrátit před balón. Kupilík. Obešel Gabča, Kupilík. Petr Tára připraven. 3-3, tak tohle už je výsledek, který Chomutovu stačí na posun na páté místo. Kasal. A jeho nástřel proletěl netknutý brankovištěm a za to může Petr Tár vděčit opravdu velkému štěstí, protože Gedeon byl připraven dorazit čtvrtý kousek. No vidíte, moc toho nechybělo.
Kapčo patičkou nepropálil hráče za sebou. Kasál. Kasál na zadní tyč, přesně ji také trefuje. Skvělý break pětigólového Daniela Kasala, který jde do téhle sezóny po operaci kotníku. Někdejší futsalista Teplic. Kusil dobře ten obstřel na zadní a líznul klacek. Abraham, Vokou, to ve skluzu ještě stihl, ale teď mají dělničtí štěstí, že si soupeř nevšiml, že brankář Star se zapojil do rozehrávky a nebyl v bráně. Gedeon, Kasal. Kasalův nástřel, který byl sražený, ale někým z Mělnických, podle mě to byl Dominik Šup, kdo dokázal zblokovat tuhle šanci, kterou rozjel Klíma a ten rok si kopne znovu. Klíma, Kasal, z první trefil Abrahama. Nejedlí. Už je za půlkou Gedeon, Klíma. Nástřel Tarovi, ten to mohl zkusit přes celé, ale nakonec dává Abrahamovi. Šup, Okoun. Gabčo. Abraham. Jiří Okoun od Abrahama balon zpátky nedostal. Gabčo, šup, nástřel na zadní neprošel. Jednou jedinkrát dokázala defenziva Chomutova neinkasovat, a to proti Liberci, který porazili Chomutovští 2-0. Jinak znovu to ani v jednom zápase nevyšlo. Zblokovaný šup, Vokoun. Stále Jiří Vokoun, ale tam si na ně počkal Gedeon. Kupilík. Gedeon, Kupilík. Zpátečku nedovolil Abraham. První vzájemný zápas obou týmů skončil vítězstvím Chomutova Mělníků 6-4. A právě Filip Gedeon se tehdy trefil dvakrát. V další góly přidali Doleček, Vlach, Krok a Schreiner. Tady všichni čtyři hráči, kteří dnes hrát nemohou. Gedeon. Nejedlí. Gedeon. Krásná přihrávka od brankáře. Gabčo trefil Gedeona. A on se mu motá pod nohama a pak ho tam dorazil šup. Tohle je faul. Tady uvidíte ten sandwich, kdy použili Gabčo s šupem Gedeona jako přílohu. No a domácí si vedou dechový čas, aby zkoncentrovali síly. Prohrávali po 2.75 minutách 0-3. No a teď je stav 3-3. Díky trefám Kupilíka Gedeona a Petra Nového. Tady si prohlížíme oddechový čas. Na střídačce Maníku Chomutov. Chomutov v minulém utkání prohrál s Žabinskými Vlky 7-11. Tam, kdyby vyhrál, tak už třeba dnes mohl být klidně pátý. Ale ta přestřelka až neuvěřitelná, která se odehrála v Brně, nakonec vyzněla pro Vlky. Jednou minuce dvakrát trefil Lukáš Krok, trefil se třikrát také Daniel Kasal. V 16. minutě mimochodem prohrával Chomutov 1-5 a o poločase už to bylo 5-5. Děkujeme.
Poslední tři zápasy ale Chomutov nedokázal zvítězit a vždy inkasoval minimálně 6 gólů. Teď hraje 3-3 proti Mělníku a platí to i po téhle standardní situaci, kterou rozehrál Klíma. Ježek. Jesličky Novému, Ježek už se s balonem znovu nepotkal. Jelínek zariskoval. Byl zajištěn Klímou. Abraham. To prostrčení bylo pomalé. Jelínek. Pardon, Nejedlý. Nejedlý na Bodnára. Samuel Bodnár to udělal náramně, jenže Tar byl proti. Skvělá klika. Druhá velmi zajímavá individuální akce hráče, který je také velmi zajímavý. Samuel Bodnár a jeho uvolnění. Té akci opravdu chybělo jenom ten gól. Chalupa, Křížek. Chalupa, Machytka. Ježek. Machytka pustil na Chalupu, ale tam už to bylo dost zavřené pro Lukáše Chalupu, autora 3 gólů v letošní sezóně a 2 asistencí. A to ještě jednou ta individuální akce Bodnára, který se zbavil proti hráče. Pak už byl strašně blízko Petru Tarovi. Nový. Nového klika do středu. Nový si vzal balon sám pro sebe a Malm se k němu je odrazil. Ježek se k míči nedostane, ještě Tykal. Nový vrací Tykalovi. Machytka musí vyvést. Ježek. Bodnár zaskluzoval a odvezl balon na střídačku. Kde sklidil pochvalu od Daniela Klímy, někdejšího hráče se zkušenostmi z Bundesligy, ale také působil 3 roky v pražské Slávy. Machytka. Rána nebyla přesná. Jelník ztrácí 2 body na 9. Ústí nad Labem, 3 body na 8. Liberec, ale už jsem o tom mluvil, že před Liberec se prostě dostat nemůže. I kdyby dnes vyhrál nekonečno 0, to prostě nepůjde. Petr Nový, krásná přidávka Kasal, Nový a po téhle rozborce Baník otáčí skóre a vede 4-3. Tak ještě jednou, skvělá kombinace prakticky celé formace. Nový vymíchali Machytku spolu s Kasalem a ten mu balon vrátil. Petr Nový pak zasunul do prázdne. No a otáčí skórem svou druhou trefou v zápase. Pro Petra Nového zajímavý zápas toho pohledu, že zatím v sezóně ani bod a teď dává druhý gól. Co Jiří Vokoun, zatím jediný střelec Mělníků v dnešním zápase. Teď na balonu. V tuhle chvíli tedy poskakuje Chomutov na 5. místo v tabulce. Což tedy znamená, že jeho soupeřem by playoff byl 4. Hlas, na 1. až 4. místě se nic nezmění, 1. Chrudim, 2. Plzeň, 3. Slávia, 4. Hlas, to je tutovka. Klíma, táhne před sebou Kasala, Kasal nezvládl to zakončení. Oprava asistence u posledního gólu. Klíma, sáhl do toho voku. 22, kapitán mužstva Daniel Kasal. Šup. Šup před sebe na Josefa Gabča, který dává gól na 4-4.
Josef Gabčo asi chtěl nahrávat ještě Vokounovi, ale ten už nestihl tu jeho střelu zasunout do brány. Takže je to Gabčův gól na 4-4 a 8 gólů za 16 minut. Krásná Gabčova střela na vzdálenější tyč. Vyrovnal hráč číslem 10 Josef Gabčo, asistence hráč číslem 19 Dominik Šup. Šup. Abraham. Šup. Vokoun. Abrahamová klička neprošla. Josef Gabčo dává svůj 7. gól v sezóně. Mělnická ikona, hráč, který je neoddělitelně spojený s Mělníkem, i když už si vyzkoušeli angažmá v pražské Spartě. Gabčo, narážička Abrahamovi, ale Gabčo už se k zakončení nedostal. No a teď šance pro Tykala, který ten balón posílá do tyče a ven. Velká smůla pro Chomutov. A faul Tykala. A to by tam ještě mohl být napočítaný Gedeonův, který strčil do rozehrávajícího Šupa. Obrovská šance, kterou teď Tykal dobře ve skluzu zvládl zakončit. Gabčo, Vokoun nebyl faulován. Abraham neprostrčil přes Kupilíka. Utkání píská David Lafek a Alice Vévodová. Dominik Šup. Bodnár a jen posunul k Gabčovi a dělovka Jiřího Vokouna končí vedle. Tak ještě jednou ta šance Tykala, který to udělal dobře. On těžko mohl lépe mířit Tomáš Tykal, ale gól nedal. Vokoun, Abraham, Gabčo, Vokoun. Z těžkého úhlu, ale trefil jen Jana Nejedlého. Klíma, pardon, Nový. Na zadní tyči nabíhal právě Klíma, ale ta přihrávka nebyla přesná. Ty breaky má neuvěřitelně nebezpečné Chomutov a Mělník si 2,5 minuty před koncem prvního poločasu bere oddechový čas, aby manažer reprezentace nebo vedoucí týmu reprezentace Jakub Němec mohl pohovořit ke svým svěřencům. Mělník minule remizoval s Hlasem 4-4, dvakrát se trefil Jiří Vokoun a jak už jsem říkal, ve 40. minutě srovnával Josef Gabčo. Předtím prohra s Plzní 1-9, ale také vítězství nad Slaví 5-3. Slavia zvolila ten mladší koncept týmu, nasadila New Yorku, nasadila mladé hráče. No a třeba dvě trefy Dominika Šupa pomohly k tomuhle vítězství, které přišlo po té, co Mělník dostal 0-11 od Krudimy a 1-10 od Liberce. To je problém týmu Jakuba Němce, nejen těsné prohry o gól, které potkávají už delší dobu Mělník, ale pak také velké výprasky, třeba 10 gólů od Ústí nad Labem nebo od Liberce, s tím se asi úplně nepočítá. To by měly být soupeři, se kterými by měl hrát Mělník vyrovnané zápasy. To, že dostane 11 kousků od Chrudimi, to se samozřejmě stát může, ale přes 10 nedostal ani od Plzně. Skóre vyrovnané 4-4, zatím v gólově bohatém zápase. Vokoun. Šup, Vokoun. Abraham na Vokouna. Risk v pěti, protože před brankou je Petr Tár. Abraham. Šup. Byl hrozně blízko. Těžko s tím mohl udělat něco víc, než trefit Jana Nejedlého. Ale tahle varianta, kdy se Petr Tár zapojil do rozehrávky jako plnohodnotný hráč, byla určitě zajímavá v podání Mělníka. Z
blokovaná rána chalupy. Abraham. Šup Abraham před brankou Vokoun, vzadu chalupa. Tohle je na Dominika Šupa, který ještě vymyslel pro Jiřího Vokouna, patičkou dává pátý gol v zápase. A svůj čtvrtý v tomto utkání Jiří Vokoun, který si zase vylepšuje své osobní statistiky a v tuhle chvíli se dostává na 35 gólů. Střelcem páté branky mužstva SK Olympic Mělník byl hráč číslem 8, kapitán mužstva Jiří Vokoun. Teď mohl Vokoun klidně přidat i svůj pátý gol v zápase. Nejedlé ho trošku vyspovídal. Kasál, Kupilík, krásná přidávka na Jelínka, ale připraven byl Dominik Šup, který zachytal místo Petra Tara. Poslední minuta prvního poločasu. Šup, Dominik Šup, dává gol a přibíhá mezi střelce Mělníku v tomto zápase. Tohle je šestý gól Mělníku a stará se o něj opět ta elitní formace. Dominik Šup a 6-4. Šel prostě rovně, Kupilíkovi utekl a pak dokázal propálit Jana Nejedlého. No a pro Dominika Šupa 11. trefa v sezóně. Asistence hráč číslem 7 Tomáš Abraham. Bodnár, tykal, Kupilík, tykal, ne, nechá balon na Nejedlého a to je pozdrav pro Petra Tara na druhou stranu hřiště. Chalupa, Ježek. Machytkový balon nedostal, stále Ježek nad ním tancoval. Machytka, Křížek, postaral se o něj, tykal. Machytka, Petr Tár bude tím posledním, kdo se asi dotkne balónu. A u chalupy končí první poločas, který nabídl 10 gólů luxusní futsalovou podívanou. Takový bezstarostný futsal bez bránění, 10 gólů a náskok Mělníka 6-4, z toho o 4 branky se postaral Jiří Vokoun. Zápas, který bavil od prvních vteřin po 50 vteřinách, se takhle prosadil nejlepší ligový střelec Jiří Vokoun, dal svou 32. branku. No a nebylo to všechno, protože těch vteřin uběhlo jen 65, kdy mu Dominik Šup takhle namazal a po 65 vteřinách Mělník vedl 2-0 a Jiří Vokoun měl 2 góly. A ještě to nebylo všechno, uběhlo 2¾ minuty od úvodního hvizdu a Jiří Vokoun si sám zničil veškeré pavučiny a pavouky, kteří se nacházeli v pravém rohu branky Nejedlého. Bylo to 3-0 pro Mělník a vypadalo to na velkou mělnickou jízdu, jenže pak se do toho opřel také Filip Gedeon a snížení obstaral Ondřej Kupilík, který dovezl balon do sítě, snížil na 1-3. Sám Filip Gedeon pak s Kupilíkovým přispěním dal gol na 2-3. No a Petr Nový dostal od Gedeona takhle namazáno na zadní tyč a srovnal na 3-3 a bylo po náskoku po nějakých necelých 5 minutách. Navíc Chomutov dokázal utkání otočit. Petr Nový pak zakombinoval za Nilem Kasalem a takhle dovezl do branky. Čtvrtý gól. Jenže Josef Gabčo srovnal na 4-4 v 16. minutě. A navázal na něj opět Jiří Vokoun, kterému branku připravil Dominik Šup a Jiří Vokoun touhle razantní patičkou nedal Nejedlému šanci a tím skóre otočil se na stranu Mělníka na 5-4, no a na 6-4 v závěru vyšperkoval skóre opět Dominik Šup, takže díky 4 trefám nejlepšího střelce této sezóny zatím v základní části, který usiluje o korunku i po posledním kole, dostával vede po prvním poločase Chomutov a nad
Hne samozřejmě Mělník nad Chomutovem 6-4. No a na palubovce se mezi tím seřazdili úspěšní dorostenci, mistři republiky, kteří teď dostanou vyznamenání, nebo dostali vyznamenání od Karla Lipmana a Milana Štefanova, radních Chomutova, a účasten bude také trenér Ačka Jan Bridge. A řadu těchto hráčů dnes vidíme v zápase, respektive ty, které vidíme v zápase, tak ty nevidíme dnes na palubce, teď tuhle chvíli na palubovce. Už byla řeč o Samuelu Bodnárovi, ale je tam také Ondřej Kupilík, tady třetí zprava, kteří si také přišli pro poděkování. V dnešním zápise najdeme hned 5 hráčů tohle dorosteneckého mistrovského týmu, kteří už nakoukli do Ačka. No a 2 dnes můžeme vidět i v zápase. Ondřej Kupilík už dal gól, Samuel Bodnár předvedl 2 hodně zajímavé průniky a Jan Bridge, myslím, že může být spokojen se zapracováním mládeže do Ačka. Chomutově se opravdu nemají čeho bát, pokud budou muset sáhnout pro mladé hráče, jelikož dnes chybí 4 hráči základu, tak zrovna dnes je asi ten správný prostor využít služeb těch, kteří jsou ve své kategorii nejlepšími, tedy dorostenci Chomutova. No a když budeme pokračovat v dnešním zápase mezi Chomutovem a Mělníkem ve 22. kole první futsal ligy, tak teď je tu přestávkový program, který pro vás přichystal Matěj Vlček. Po dorostenecké vložce teď přijde na řadu ženský futsal. Máme totiž ve studiu trenéra mistryň FC Praha Martina Horu. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Tak pojďme možná nejprve představit tenhle klub s trochu obecným názvem, odkud se vlastně vzal. Tak FC Praha vzniklo vlastně z ženského futsalového týmu Sparty, kdy Karel Kapr vlastně tento fotbalový tým, původně fotbalový tým, přeměnil na futsalistky. A vy jste jeho trenérem, tak jaké to je pro stále mladého hráče vlastně ten pohled z druhé strany? Tak musím říct, že je to obrovská zkušenost, jsem za to nesmírně rád, za tuhle možnost, a holky mi to vrátili nejlíp, jak mohli. A vraceli to vlastně už v průběhu základní části, kterou jste suverénně vyhráli, tak byl tam vůbec nějaký slabý moment v té sezóně? Já si myslím, že jednou zaváhání bylo, ale myslím si, že holky to proletily docela slušně, bez nějakých závažných klopítnutí, a dopadlo to tak, jak mělo. A jak se potom vlastně udržuje ten tým v pozoru, když se pořád vyhrává, pořád se daří? Musí trenér dělat něco speciálního? Já musím říct, že naštěstí tohle mi holky dost usnadnili, protože ten tým, který mají, je naprosto neuvěřitelný. Ono to bude znít jako kliše, ale opravdu oni fungují jako rodina, jak na palubovce, jak na hřišti, tak mimo něj, a myslím si, že to je to nejdůležitější. A pak už přišlo Final Four, pro vás nakonec úspěšné ve Slaném, ale pojďme se možná pobavit ještě o těch přípravách, s čím jste do toho šli, přece jen pod to bylo poprvé. Tak my jsme Final Four hráli už loni, sice za Spartu, ale víceméně ten kádr se obměnil o 2-3 hráčky, takže holky věděly, do čeho jdou. Připravili jsme se spíš takticky, než že bychom nějakým způsobem dřeli, ale spíš hlavy jsme nastavovali tak, aby jsme byli koncentrovaní a dodrželi se to, čeho jsme chtěli. A to se taky povedlo, tak se pojďte podívat na reportáž z Final Four. Finálový turnaj nejlepších 4 týmů po základní části první futsal ligy žen hostila nová hala ve Slaném. Jako první viděli fanoušci semifinálový souboj, ve kterém vítězky základní části z FC Praha potvrdili roli favoritek a po výhře 3-1 nad Nástěnkami Brno postoupili do finále. Hattrick zaznamenala Jana Červeňáková. Ve druhém semifinále na sebe narazili SK Interobal Plzeň a AC Gama Spol Jeseník, tedy druhý se třetím po základní části. Západočešky nenechali nikoho na pochybách a do finále postoupili po výhře 4-0. Bronzové medaile si ze Slaného odvezly Nástěnky Brno, které tak o 1 příčku vylepšily svou pozici. V utkání o 3. místo porazili Jihomoravanky soupeře z Gama Spolu 5-1. Samotné finále nabídlo dramatický průběh. Plzeňačky vedly 1-0 po trefě Šturmové, ale hráčky FC Praha do přestávky vyrovnaly po gólu Zemjánkové. Ve druhé půli už dávali góly jen futsalistky z Prahy a zaslouženě tak obhájili prvenství po základní části. V pozápasových rozhovorech vyzdvihla nejlepší střelkyně sezony a kapitánka FC Praha Jana Červeňáková trefu na 3-1, která pro ní a celý tým byla ve finále klíčová.
Byl důležitý a tím jsem to jakoby uklidnila. Uklidnila jsem sebe i tým a 3-1 je lepší než 2-1. To je furt takový hop nebo trop. No, když to budu brát individuálně, jakože na góly, tak jsem spokojená. Ale o tom to není, že jo. Samozřejmě jako hra týmově jsme se hraný. Stříbrná je krásná, ale na druhou stranu velice smutný, protože tu zlatou jsme si moc přáli. Chtěli jsme do toho dát všechno a opět zase to štěstíčko nám trochu chybělo, no. Takže, ale samozřejmě stříbrná je krásná, takže nemáme se za co stydět určitě. Tak s FC Praha vždycky jsou zápasy těžký, vždycky je to o tom jednom, dvou gólech a gólmanka z FC Praha chytala výborně. My jsme šance samozřejmě měli, ale nepadlo nám to, no. Jakože musím říct, že všichni jsme říkali, že gólmanka dneska z FC Praha, jakože klobouk dolů určitě. Tak já musím před holkama smeknout klobouk, protože to, co zvládli, celou sezonu hrajou hrubý čas a teď najednou čistý, takže klobouk dolů před tím, co zvládli. Já si myslím, že to byl krásný futsal, nahoru dolů, bylo to na... Pokud na to diváci koukali, tak museli být naprosto spokojení, protože se hrálo nahoru dolů, oba tým předvedli krásný futsal a myslím si, že takhle by to mohlo vypadat a takhle je to krásná prezentace dámského futsalu. Je to neskutečný, protože pro mě je to premiéra ve futsale a myslím si, že jako tým jsme předvedli úplně neskutečný výkon, takže za mě skvělý. No, popravdě trošku jsem se bála, ale myslím si, že jsme to dokázali otočit a dali jsme fakt do toho srdíčko takzvaně. Pojďme si teď představit mistrovský celek FC Praha trochu podrobněji. Jana Červeňáková byla nejlepší střelkyní celé sezony s 21 brankami, tak jak moc jste se na ní spoléhali v ofenzivě? Tak ono, je to hrozně těžko takhle hodnotit, protože je to týmový sport. Samozřejmě jsme nesmírně rádi za to, že Janička to tam takhle nastřílela. Je to skvělý mít nejlepší střelkyni v týmu, ale pořád je to týmový sport, takže jsme hráli jako tým a to rozhodlo. Sarah Barnett, nejlepší hráčka Final Four, tak taky asi klíčový bod v sestavě. Určitě musím říct, že Sára vlastně k nám přišla tuhle sezonu nově a hned vlastně se zapracovala do sestavy, v podstatě do první čtyřky, podávala fantastické výkony a v tom Final Four nás hrozně podržela tím, že podržela balón vlastně na pivotu a i možná proto je v All-Star týmu. Final Stejně Four. Jako Jessica Vargová, to je vlastně teď vaše aktuální jediná reprezentantka v té nominaci pro přípravný turnaj v Srbsku, tak jak si tohle vážíte, jak je tohle pro vás důležité dostávat hráčky do reprezentace? Tak určitě je to o tom, že ten tým prostě šlape tak, jak má a ideální by bylo, kdyby víc hráček bylo v reprezentaci, ale jsem za to nesmírně rád, myslím si, že holky taky. A Jessice gratuluju a doufám, že tam dostaneme i víc hráček. Takže doporučujete třeba ty dvě, o kterých byla řeč? Tak to si musí Tomáš Terák jako trenér reprezentace určit sám, ale samozřejmě rád bych tam viděl i některé jiné tváře. Jak snadno se dostávají hráčky vůbec k futsalu? Odkud berete tu základnu? Tak samozřejmě je to trošku složitější s dámským futsalem u nás, ale my díky vlastně Karlu Kaprovi, který má ten vlastně fotbalový tým, tak jsme vlastně přivedli hráčky především z fotbalu. Dá se říct, vypíchnout nějaká jedna věc, co by nejvíc pomohlo, co je takový největší úkol pro celé futsalové hnutí, aby ženský futsal stále dál šel nahoru, ať už na té klubové nebo i reprezentační úrovni? Věnovat se holkám, posílit prostě marketing, posílit propagaci a já si věřím, že si holky k tomu cestu najdou. A teď skončíme u vás, tak kde vy teď víc vidíte svoji budoucnost, když se takhle daří trenérsky? Těžko říct, je to pro mě hrozně těžký a poslední sezona, nebo teď vlastně co skončila sezona se Spartou v druhé lize, nebyla úplně optimální, co si budem. Je to pro mě hrozně těžký, ale uvidíme, kam moje kroky povedou dál. Tak díky, ať už povedou kamkoliv, ať se daří. Děkuji za návštěvu. Děkuji moc krát. No, naše kroky teď rozhodně povedou k tomu, aby jsme se ohlédli za těmi 10 góly, které padly v tom dnešním zápase. No a že jich padlo nejvíc, sledujete vlastně nejgólovější utkání zatím dnešního programu. Tohle je branka, která to všechno odstartovala, po 50 vteřinách se trefil Jiří Vokoun. Hráč, který dnes usiluje o to, aby se stal nejlepším střelcem základní části, dal i druhou branku za 65 vteřin. No a od úvodního hvizdu uběhlo 105 vteřin a Jiří Vokoun se trefil po třetí, tohle byla individuální akce, parádní rána do šibenice a bylo to 3-0. Jenže pak se probudil Chomutov a začal předvádět velké věci. Filip Gedeon vybojoval balón a Ondřej Kupilík ho dovezl do sítě, snížil na 1-3.
Filip Gedeon pak sám celou akci s kupilíkovým přispěním dotáhl do gólové koncovky a snížil na 2-3. Na 3-3 pak srovnal Petr Nový po Gedeonově přihrávce. A přestože Gedeonovi dnes chybí parťáci Doleček a Schreiner, tak si našel další kamarády do baga. Tohle ale byla paráda, kterou předvedl Nový s Kasalem a Petr Nový tímto gólem dal na 4-3 pro Komutov. Otočil zápas, ale o chvíli později, po 9 sekundách, srovnal na 4-4 Josef Gabčo. A Jiří Vokoun pak touhle parádní patičkou otočil na 5-4 pro Mělník. No a Dominik Šup uzavřel zápas, nebo první poločas, na 6-4 pro Olympic Mělník. Tedy momentálně Mělník vede v Chomutově 6-4, což usazuje Chomutov na 6. místě v tabulce. Pro Mělník se nic nemění. Pro Mělník je důležitá jiná statistika. A to tak, když se podíváme na to, jak dnes hraje v tuhle chvíli Plzeň s Žabinskými Vlky. Což o to, Plzeň vede 5-1, ale Tomáš Duk se na tom podílí převážně jako nahravač a dal jen jeden jediný gol, tudíž je na 32 brankách, zatímco mělnický Jiří Vokoun je na 35 brankách, tedy 3-gólový náskok na čele tabulky střelců. To je zatím dobrá zpráva pro Mělník, včetně toho, že tady vede 6-4 a Chomutov, pokud chce skončit pátý, musí zabojovat. Páté místo rovná se playoff proti Hellasu. Šesté místo rovná se proti Slávii. Gedeon dostal nabídku od Abrahama. Kasál, Kupilík, Gedeon, Klíma, Gedeonova rána, vyražená Tarem. Abraham na Kupilíka. Jiří Vokoun odpočívá, nehraje v téhle zahajovací formaci na začátek druhého poločasu. Tar si poradil s touhle ranou, Abraham Šup, Gabčo. A dobře vidím Filip Křížek. Gabčo zalepil balón. Šup. Obešel Gedeona, ale nikoli Kasala. A teď je to 3-1. Kasal, Gedeon, Klíma a vedle. Jiří Vokoun se trošku zdržel v kabině, takže teď přišel rovnou z kabiny do druhého poločasu. Jakoby nepočítal s tím, že už se začalo. A Filip Křížek jen vykrýval tento prostor, už je na palubovce, nejlepší střelec ligy aktuálně. 35-gólový Jiří Vokoun spolu s Gabčem. Ten mu nahrává. Gabčo. Abraham. A dále Tomáš Abraham. Filip Gedeon. Kupilík. Gedeon. Dozadu se vrátil Kasal, Kupilík. Gabčo obralo balón a udrželo na hrací ploše, ale neobešel Kasala, ten má dlouhé nohy. A je to zase 3-2, Gedeon. Kasal. Kasalova rána nad, dobře si ten balón přehodil z pravé na levou. Jen branku měl zaměřenou trošku široce. Jiří Vokoun. Gabčo čeká na Vokouna, který dorazil, ale pálil vedle. I přesto, že má Mělník aktuálně nejlepšího střelce ligy, tak má čtvrtý nejhorší útok soutěže. My si vezmeme, že v tuhle chvíli dal Mělník 85 gólů, tak o 35 z nich se postaral tento muž s číslem 8 Jiří Vokoun. Tohle byla nepovinná dozávka. Abraham, Vokoun, Gabčovi podjel balon pod podrážkou. Šup, Gabčo, Šup, Gabčo! Jelínek. Jelínkova rána sražená Abrahamem, naštěstí pro Mělník vedle. Ale ten odraz byl dost nejistý. Jen jednou se stalo Mělníku, i když má ten útok neúplně elitní, pokud jde o tu celkovou produkci, že by nedal gól,
a to při porážce s Chrudimí 0-11. Na druhou stranu ani jednou nedokázal udržet nulu, což se Chomutovu za celou sezonu podvedlo jednou. Abraham. Ježek. Na dvakrát a se štěstím se zbavil nového, tohle je gól. Jeslička má dává pátý gól Nejedlému. A svůj 36. v sezóně. Gól paráda Jiřího Vokouna pokračuje. Pěti gólový střelec dnešního dne Jiří Vokoun. A korunka krále střelců se pomalinku stěhuje do Mělníka. Střelcem sedmé branky mužstva SK Olympic Mělník hráč číslem 8, kapitán mužstva Jiří Vokoun. Asistence hráč číslem 97, Jaromír Ježek. Ten z tohoto závaru už Vokoun další branku nepřidá, ale hraje Jelínek. Vokoun má zdravotní problémy, leží tam před Nejedlým. A drží se za holení, do které dostal při té vzájemné okopávané. Abraham a Vokoun se snažil zakončit. No kopl do nohy, tuším, že Jelínka. Ne, byl Tykal, který se tam dokázal vrátit. Křížek půjde na plac. Nový. Gedeon. Kasál, jí klíma. Ten balon je stále ve hře. Kalupa, Ježek, Kasal. Přidávka na Abrahama neprošla. Kalupa. Machytka, Kalupa. Gedeon klíma a rázem je to na druhou stranu, 7-4 pořád vede Mělník, ale vzpomeňte na to, jak vedl po třech minutách 3-0 a nakonec prohrával 3-4 také během prvního poločasu. Gedeon nechal proběhnout Machytku, už to možná přetáhl, tak znovu od klímy, Kasal. Kasalové uvolnění čistě zastavil Ježek podle rozhodčích. Křížek. Kalupa. A jeho zasekávačka, do které sáhl Daniel Kasal, takže z toho bude rohový kop. Ale pěkná akce, kterou předvedl Lukáš Kalupa. 25-letý hráč, který se zatím třemi góly podílí na letošní sezóně Mělníka. Machytka, Kalupa a jeho další nástřel. A tentokrát stečí brankáře Nejedlého, takže rok se bude kopat z druhé strany. Rozehrává to bude Filip Křížek. Zatím čeká na první gol v této sezóně. Má na to ještě posledních 15 minut. Machytkovo, fantastické solo! Křížek ještě zakončoval, Machytka! Náramně to teď provedli. Křížek s Machytkou, ale Machytka ukázal, jak zkušeným je hráčem. I když ne úplně gólovým, když se tak dívám na posledních pět sezon, tak za ně dal jen dva góly. Tady je faulovaný Gedeon. Prošlo to. Gedeon netrefil ideálně tu ránu. No a teď píská Alice Vévodová. Faul právě od Filipa Gedeona. Paní Chomutov má první akumulovaný faul. Machytka. Ježek, Patička, která dostala do hry Chalupu. Machytka, Tár.
Ale teď se připravil Mělník o možnost hrát brankářem, ale díky tomu, že byl trefený Kupilík, tak se zase mohl s balonem potkat Petr Tár. Chalupa, Lubáček nepříška, ale toho přeskočil Daniel Kasal. Stále Daniel Kasal pálil nad. Hodně špatně se odstavuje od balonu, to už vědí Mělničtí v dnešním zápase, tedy pokud ani nepostaví Josefa Gabča, tak Daniel Kasal se svou postavou těžko oběhnutelný. Vokoun, prostrkávačka na chalupu, ten s patičkou neuspěl, tam to zablokovali hráči Komutova. Machytka. Kupilík mu sáhl do kličky. Kadlec. První vstup do utkání Ondřeje Kadlece, Kupilík nebyl faulován podle rozhodčí a teď může hrát Dominik Šup na zadní tyči. Vokoun trefuje Nédlého. Ještě Jiří Vokoun, sám proti brankáři, Šup, Vokoun, gól nedá, protože na zem si lehl Kadlec. Několikanásobná šance a spoustu emocí, samozřejmě Chomutovským se nelíbí to, že prošla ta předchozí akce. A faul Machytky, to uvidíme teď, je tady souboj s Jelínkem, Kupilík. Ale bylo to opravdu rameno na rameno, to se musí nechat, že tady to, bohužel fyzická konstituce obou hráčů byla dost rozdílná. A tady to byla tutovka, kdyby se do toho nevložil vracející se Kadlec, který zabránil Vokounovi v šestém gólu v zápase. A tahle Vokounova rána letěla nad. Klima. Tykal. Šup. Odvezl balón před Petrem Novým. Ještě se čistí palubovka, proto teď možná Alice odvá rozehrát Petru Novému. A ještě tím ho tykal. Špatná rozhrávka Dominik Šup. Vokoun to má těžké, ale Mělník zůstane na balónu. Po té teči, kterou tam předvedl, myslím, že Nový. Stále není vyčištěná ta mokrá skvrna na palubovce, kterou tam vidí David Lafek ze své pozice. Tady vidí to dění na hřišti Pavel Šuba. Pavel Šuba starší, který sleduje, jak jeho Mělník klopítá sezónou. Sezónou, kdy bude po dlouhých letech bez playoff. Pravidelně končil tady ve čtvrtfinále, to je maximum. Oni v playoff vypadli se Sláví, předtím s Chrudimí, Plzní, Chrudimí. No dost často byl Mělník na tom osmém posledním místě a šel na vítěze základní části, takže to byl většinou rychlý konec. Teď výborná práce Jelínka, který ale bohužel rozvolnil pouze síť, která je za brankou, a je to ta ochranná síť, nikoli branková. Abrahama přetlačil. A další problém je rozhrávce Mělníka, ale teď balon na Tomáše Abrahama až moc dlouhý. Až moc teď věřil Petr Tár. A rychlosti. Celisty, kterému už... No ale teď Jiří Vokoun. Tykal ho, odbrojil. Celisty, kterému táhne na 33. Šup. Nepředu má jen Vokouna, také dostává balón. Vokoun to dobře mířil na zadní tyč, ale tam dokázal dát nohu Jan Nejedlý. Stejně jako Josef Gabčo, také on vyrazil na zkušenou mimo Mělník, dva roky kopal za Spartu. Ale to, že je nejlepším střelcem Mělníka, už platí dlouhodobě, loni 32 gólů, v sezóně 18-19, 18 gólů. De facto, že sezóně po sobě je jednoznačně nejlepším střelcem týmu a tahounem Mělníka. Gabčo a jeho nástřel, a tam nebyl nikdo na zadní tyči.
Ta disproporce mezi střelci Mělníka je obrovská. Vemte si, že Jiří Vokoun je v tabulce kanadského bodování na 4. místě. A další mělnický hráč na 33. je Dominik Šup. Gabčo. A tohle je gól číslo 8, který dává Tomáš Abraham. Gabčo se ještě ohledl, jestli někde snad není Jiří Vokoun, neviděl ho, tak to vyřešil přes pravou stranu. No a Tomáš Abraham dává na 8-4. A Gabčo má druhou asistenci. Pro Abrahama 6. trefa v sezóně, ale on je elitním nahrávačem. On má 12 asistencí, stejně jako Jiří Vokoun, nebo měl před dnešním zápasem. Dneska přidal minimálně jednu šup a nástřel na Vokouna. Je to samozřejmě pro Mělník pech, ale dnes může zlomit jedno velké prokletí, a to zápasy na hřišti soupeře. Teď ale Jiří Vokoun, který teď nepřekonal Nejedlého. Gedeon, a tohle vypadá 2-2. Nakonec 3-2, Klíma, ještě Kasál. Přehrál to. A teď už může jít dopředu Jiří Vokoun. Pomůže si pozvolnou rozhrávkou přes chalupu, Machytku, který nahrazuje teď Abrahama. Machytka. Vokoun. Trefuje Gedeona. Ještě to dokončím. Mělník za celou sezónu v jednom jediném utkání uhrál body na hřišti soupeře. A to na Hellasu 27. listopadu. Jinak na hřišti soupeře 9 zápasů, 8 proher. Dnes by to mohla být druhá výhra v sezóně na jiné než mělnické palubovce pro tým Pavla Šuby. Je polovina druhého poločasu a Gedeon v šanci. Machytka. Kasa, pardon, Křížek a chalupa. Machytka. Krásná klika, kterou teď převedl Křížek. Ježek. Ježek se vyhnul tomuhle skluzu Gedeona, stále Ježek! Ale už tam neměl podporu na zadní tyči. Bude počítaný faul, s tím se asi dá počítat, který teď dostane Kasal. A hlavně oddechový čas, který si bere domácí strana. Chomutov má druhou nejhorší obranu ligy, která inkasovala i s tímto zápasem už 135 gólů. Horší je vlastně jenom Olomouc, která měla před tímto kolem 195 inkasovaných branek. Když si vezmete, že nejlepší defenziva Chrudimi inkasovala 29krát, ten rozdíl je desetinásobný mezi Chomutovem a Chrudimi. Pravda, Chomutov v poslední tři zápasy nedokázal zvítězit. Ovšem na druhou stranu předtím dvě výhry nad Slaví a právě Mělníkem. Vytáhl na rozhrávku i brankáře Nejedlého. Tahle varianta teď zatím platí na Křížka s Machytkou, kteří napadali. Klíma. Tohle je Daniel Klíma. Šance pro Gedeona, kterého hledal Ondřej Kupilík na zadní tyči. A ten nástřel vypadal hodně zajímavě. Bude to pochopitelně výzva i pro playoff, protože dnes si na koukat soupeře podání Chomutova není úplně relevantní ve chvíli, kdy Chomutov bude vyzbrojen o ty čtyři hráče, kteří mu dnes chybí.
Vlach, Krok, Doleček a Schreiner, když ten měl už poslední dobou nějaké problémy s Kutníkem, takže je otázka, jak na tom bude, ale každopádně pokud dostanou povolení od svého fotbalového týmu účastnit se playoff za Chomutov, tak to bude úplně jiný Chomutov, než ten, který teď prohrává 4-8 s Olympikem Mělník, s předposledním týmem soutěže. Klíma ani ramenem nedoskočil. A zatím to vypadá, že tuhle neznámou bude řešit Slavia. Tým, který s Chomutovem není to tak dávno, prohrál 2-4. Gabčo, Kasal si k němu stoupil. Vokoun vybojoval balón. Nepřesná Kasalova přihrávka, Klíma ji ještě zvládl zachytit ve hřišti, ale jen pro Gabča. Vokoun trefil prostor mezi nohama, ale Nejedlý se k balonu dostal a Vokoun si jen zaklikoval. Kupilík, Kasal, Daniel Kasal, Filip Gedeon. Daniel Klíma dostane tuhle přihrávku a Filip Gedeon nikoli, protože toto se vložil Jiří Vokoun. Autor kdysi důležité penalty, která posunula český tým na mistrovství světa v Litvě. To je Jiří Vokoun, celista, který patří do národního týmu. A dá se předpokládat, že ani Marek Kopecký ho nebude opomíjet. Zatím ho neopomenul, ale bohužel, už jsem zmiňoval pracovní důvody, ho nepustili do Číny. Nejedlý, Klíma. Jan Nejedlý a jeho rána letí nad. Abraham. Trefil Kupilíka, Abraham. Daniel Klíma. Obrané práci Jiří Vokoun. Kasal. Spolupráce dvou Danielů teď neklapla. Klíma s Kasalem si nerozuměl. Vokoun Gabčo, nabízí se Petr Tár, dostává balon. Má 4 vteřiny na to, aby něco s ním vymyslel, Gabčo. Vokoun, Abraham, k němu se stáhnul Gedeon a je to 2-1. Bránícím je Josef Gabčo. Kupilík Gedeon, Kupilík. A málem vlastenec Tomáše Abrahama. Gabčo. Rozkmital nohy, Kasal nemá nárok. Ale šup také ne, protože proběhl tuhle střílenou přihrávku Vokoun. Gedeon jde sám na Tara, ne úplně sám, ještě mu dělal partnera Daniel Klíma a snižuje na 5-8. Totální vabank od Mělníka potrestal výpad Chomutovských a Daniel Klíma se raduje ze své 10. branky v sezóně a snižuje na 5-8. A oddechový čas si bere také Jakub Němec. Tady sledujeme střelce té poslední branky. Už o něm byla řeč někdejší hráč Kadaně, který v loňské sezóně za Kadaň 17 gólů a 22 asistencí. Teď přišel k regionální konkurenci. Ale je to chomutovský odchovanec, takže vlastně zamířil. Při pohledu na mělnický timeout se zkuší dodat, že Mělník v loňské sezóně skončil 6. Ale 2022 8. předtím také 8. 2010, kdy se nehrálo playoff kvůli covidu, byl na 10. místě. 2019 6. No a naposledy, kdy se nedostal do playoff, to bylo v roce 2018, kdy Olympik Mělník byl na 10. pozici. Jinak od svého postupu do ligy vlastně, když se hrálo playoff, nechyběl v této části soutěže ve vyřazovacích bojích. Teď vede 8-5 navzdory té korigující brance Daniela Klímy.
chytká, šup. Abraham, šup. Abraham a Gedeon. Byl tam loket od Tomáše Abrahama, ale po vzájemném držení a souboji teď si to spolu vyřizují. Hodně podrážděná reakce od Filipa Gedeona, ale tam byl loket odtrčení Abrahama, Alice Vevodová pískala i vedla druhý faul, který nazbíral Mělník, teď Kasál. Nový, jenže mu nevyšel krok. A nemyslím tím Lukáše, ten sedí tady pode mnou o 4 řady níže, ale nevyšel mu zkrátka vůbec ta kroková technika. Rudin v tuhle chvíli vede 11-2 nad Ústím nad Labem. Jde o Plzeň, tak tam začal řádit Tomáš Vnuk. A tohle je gól přes celé hřiště, kterým se dostává Mělník do vedení 9-5 a raduje se Dominik Šup dnes po druhé v zápase. Šest a půl minuty před koncem zápasu dává Dominik Šup. Svůj druhý gol v utkání a pro Dominika Šupa mimochodem je to 12. trefa v sezóně. Tomáš v utkání té do balu Plzeň s Žabinskými Vlky za stavu 13-1 zaznamenal hat-trick, ale to mu zatím nemůže stačit, protože tady Jiří Okon zaznamenal 5 gólů, ovšem není hotovo. Pořád je to na dálku souboj, na kterém je diference dvou vstřelených branek. V dalším výsledku Liberec vede nad Hellasem v Brně 4-0. Teď se musím omluvit, Hellas vede nad Liberecem 4-0. No a Slavia 9-2 nad Olomoucí. Ve chvíli, kdy nasadila řadu úspěšných juniorských mistrů. Třeba Kučů, Klabana, Kočovského. Všichni se předvedli jako střelci. Kuča zaznamenal dokonce hat-trick. Ale to je teď jedno v utkání Baník Chomutov s Olympikem Mělník. 5¾ minuty před koncem Mělník vede 9-5. A Chomutov se snaží korigovat. Klíma dává čistý průstřel. Gedeon přeběhl přes balon. A pro Klímu je to druhá trefa po sobě. A skóre je 6-9. Je to tak, Filip Gedeon jen uhnul nohou. Daniel Klíma. Pro Klímu tedy druhá trefa v zápase, stejně jako předtím pro Dominika Šupa. Gabčo, Okoun. Tady zachytal nový. A dopředu se řídí Klíma za hat-trickem. Klímova přihrávka na Gedeona. To je paráda! 7-9! Z pohledu Baníku Chomutov a nádherná akce. Filip Gedeon to neuspěchal a dovezl balon do sítě. Klímova fantastická přihrávka a Gedeonova chytrost. Ale faul ale Kasala. Asistence hráč číslem 8 Daniel Klíma. Filip Gedeon a jeho také druhá trefa v tomto zápase. Stav na akumulované fauly je 2-2. Tar. Přešel přes půlku, to znamená, že teď je tam na části Chomutova. Mělník 5. Ježek. Tar. Gabčo, je tam Okoun, teď na balónu. Okounův nástřel! Proletl vedle.
4:45 minuty před koncem zápasu. Gedeon. Jáka vzadu a tohle paráda pro Daniela Kasala na zadní tyči. Petr Nový klouzal krásně, dokonce se vsítil, ale do ochranné sítě a do té brankové z boku. Neváhal si spálit lítka a koleno. S tím, aby korigoval na rozdíl jediného gólu, teď je to o dva. Ježek, Gabčo, Gedeon, ale Nový byl v protipohybu, takže Gabčo. Ještě odrazil byl od Daniela Klímy, takže vhazovat, pardon, mohl se hrávat samozřejmě. Bude Mělník. Hodně dlouhý a vysoký nástřel. Vokoun, jeho patička udržela Mělník na balonu, Gabčo. Vokoun! 10. gól Mělníka v tomto zápase a 6. Jiřího Vokouna. Jiří Vokoun si bukuje to křeslo pro krále střelců letošní sezóny. Teď po dalším nalití Josefa Gabča dává svou 6. branku v zápase a celkově 37. v sezóně. Pavel Šuba na onlinech pochopitelně sleduje, jak dává góly také Tomáš Vnuk v zápase Plzně a Žabinských Lků. Vidíte, že okamžitě dodává informace střídačce. Kdenova teď přišla brzy, ještě než se balon dostal před branku. Ježek, Gedeon se před něj dostal, tohle byl faul, poskytnutá výhoda, Gedeon. Gól to není, ale faul rozhodně ano, za to, co tam předvedl Ježek na polovině hřiště. Ale teprve třetí Mělnický, 3,5 minuty před koncem prvního poločasu. A to zadrávkou bude muset Kasal počkat. Chalupa. Stále Chalupa. Faul na Patrika Machytku. Paní Komutov má třetí akumulovaný faul. Chalupa. Mělník vepředu s Petrem Tarem, který se stále nejané zasunul do brány. Krásně to teď udělal Chalupa, nechal vyleštit palubovku Tykala. No a jinak mohu přidat už definitivní rozhodnutí o tom, kdo je nejlepším střelcem ligy v letošním ročníku. Je to Jiří Vokoun, protože dal 6 gólů, zatímco Tomáš Vnuk to tady rozhodně neodflákl, trefil se 5x, ale těch 5 gólů mu stačit nebude a hlavně už žádný další nepřidá, protože právě utkání v Plzni skončilo. Plzeň vyhrála 14-1 nad Žabinskými Vlky a Vnukův přídavek byl jenom 5gólový, zatímco Jiří Vokoun už se trefil 6x tuhle chvíli, takže už je jasné, že tím nejlepším střelcem ligy bude on. A tohle bude 11. gól Mělníka v dnešním zápase, který dává Dominik Šup, který si tak připisuje hat-trick. Střelcem 11. branky. Nejedlý chtěl dělat kličku, ale dělal ji Šupovi a ten na ní byl připravený
Špilík už nedokázal do té střely sáhnout. No a pro Dominika Šupa 2 minuty před koncem. 11. branka v tomto zápase pro Mělník, který míří za druhým vítězstvím v této sezóně na hřišti soupeře. Kasal, Tykal a Pajda, tam Petr Nový kvůli tomu rozhodčí zastavuje hru, protože Nový nemůže chodit a tak se bude ošetřovat. No a v tuhle chvíli vypadá víceméně jasně, jakže bude vypadat letošní playoff, protože v tuhle chvíli se dostává do reality to, že Kadaň zůstane na 5. místě, přestože v posledním kole nehrála, protože Chomutov nevyhrál ani dnes, ani minule. Proti Žabinským Vlkům celkem 4 poslední zápasy v sezóně nedokázal vyhrát, tady nevím, co se stalo, Petr Nový prostě najednou začal pajdat už nějak špatné dostávnutí, ale vypadá, že toho má tak akorát. A dnes tady podle všeho sledujeme soupeře pro pražskou Slávy do playoff. O to už je také na Slávy, která zvítězila 9-2. Krudim vede 12-3 nad Ústím nad Labem. Tam jde jen o pojištění 1. místa. Nic výrazného se tady neřeší. Tady ještě posledních 93 vteřin tohoto zápasu. Tykal. Kasal útočící na hat-trick. A nedočkal se ho zatím. Tykal. Ježek už byl mimo hrací plochu. Jiří Okoun už je šetřen, už je na střídačce. A v dnešním utkání není zapotřebí využívat jeho služeb. Tykal. Klíma. Krásná kombinace a gól číslo 8 v podání Chomutova, kterým upravuje skóre. V tuhle chvíli Samuel Bodnár, tady si prohlíží tabulku střelců Jiří Vokoun, kterého vůbec netrápí Bodnárova trefa. Důležité pro ně je, že vnuk dal gólu 5 a on jich dal dnes 6. A tak je tím nejlepším střelcem právě tento muž poprvé v kariéře. Dostává se do takových výšin, doteď bylo jeho maximum loňských 32 gólů, teď jich má na svém kontě 37, ale aby nezapadla ta trefa Samuela Bodnára, která stála za to a pro Bodnára byla v této sezóně jeho první. Klíma. Ještě jedna dělovka. Už Petr Tar odpočívá a střídání. O mělnické brance, ale teď Novotný neprověřil nového gólmana. Mikeš. Pavloval Ježek, takže komu to zůstane na míč 24 vteřin před koncem. Dneska Olympic Mělník má 4 akumulované fauly. Klímová standardní situace, Machytka jí dokázal, pomohl zblokovat ještě Gabčo. Lupa chce prostrčit na Gabča. Ne, krásná individuální akce, obešel Novotného. Ještě jedna klika, ne, pokračuje dál. A Chalupu to baví a pokračuje v kličkách nahoru dolů. Ke Gabčovi se ale míč nedostal. Nicméně to, co teď předváděl s defenzivou Chomutova Lukáš Chalupa, to byly věci. Fantastická technika. No a poslední momenty sezóny pro Olympic Mělník. Machytka, Gabčův nástřel a tím to končí utkání. Mělník vítězí 11-8, pro něj to neznamená vůbec nic, ale
Ta dokupná, která se Mělníku bude brzy konat, nabídne jeden zvláštní příspěvek a ten tam určitě dodá Jiří Vokoun. Něco to asi stát bude, protože právě Vokoun je momentálně tím nejlepším střelcem ligy a je jasné, že tenhle triumf v posledních statistikách je tím nejvýraznějším počinem Mělníku v této sezóně. Je to paradox, předposlední tým ligy má nejlepšího střelce a jejím Jiří Vokoun se 37 góly. Tady sledujeme hráče, který se zapsal do dějin českého futsalu, tak jako jiní kanoníři, Michal Seidler, Tomáš Vnuk, Martin Dlouhý, no tak teď je to Jiří Vokoun. Dnes 6 gólů, musel si to pojistit a taktika Mělníků, všechno na Vokouna, nakonec slavila úspěch, protože bylo to zapotřebí těch 6 gólů dát. Tomáš Vnuk se trefil 5krát proti Žabinským Vlkům. Nicméně dnešní utkání, aby jsme na to nenahlíželi z pohledu osobních statistik, také rozhodlo o tom, že tohle je nejlepší střelec ligy. Teď dostává hobla od svého věrného parťáka Josefa Gabča, který mu také na velkou část těch dnešních gólů nahrál. Ale chtěl jsem říci, že no, tenhle hobl bude bolet, jestli Gabčovi vypadne Jiří Vokoun. Ale chtěl jsem říci, že také se dnes rozhodlo o tom, že Mělník nepostoupí nikam, ale že Chomutov bude hrát playoff proti Slavii a Kadaň zůstává na 5. místě, které si vybojovala v předchozích zápasech a čeká jí tedy cestování na Hellas, který skončil na 4. pozici. Tady je radostné kolečko Mělníka po posledním zápase sezóny, ve kterém Mělník vítězí 11-8 a poté, co dokázali hrát na Hellasu 27. listopadu, si dnes připisuje druhé vítězství. Gratulace Jiřímu Vokounovi od celého týmu. Ta sezóna se jinak nepovedla, určitě nemůže být hodnocena pozitivně od mělnických, ale tenhle individuální počin a zisk korunky nejlepšího střelce právě pro Olympic Mělník je výrazným počinem, když si uvědomíme, že Mělník v celé sezóně dal 90 gólů a z toho 37 obstaral Jiří Vokoun a právě teď s ním bude mluvit Matěj Vlček. Jiří Vokoun si 6 góly zajistil korunu pro krále střelců, jaké to je? Je to příjemný pocit, jako přiznám, měl jsem to v hlavě, tak nějak o poločas jsem se podíval, viděl jsem, že Tomáš má jeden. Pak mi na lavice říkali kluci, že už dal další, tak jsem se snažil jich dát víc než on, nakonec se to povedlo a jsem za to rád. Takže to bylo domluvené, že budete mít průběžný přísun informací a taky asi přihrávek na hřišti. Je pravda, že jsem kluky jako poprosil, říkal jsem, ať to není jako evidentní, aby se to nezastavilo někde, ale snažili se hrát na mě a za to jim moc děkuju. Bylo z tohohle pohledu příjemnější, že už jste neměli možnost postoupit do play-off, že se to mohlo opravdu soustředit na vás. Samozřejmě týmový úspěch je víc než individuální. Určitě bylo to jako příjemný. Mohli jsme hrát uvolněně, nehrálo se o to, jestli, že potřebujeme 3 body, aby jsme postoupili. Mohli jsme být uvolněný, o nic nám nešlo de facto, když to řeknu takhle. A povedlo se i vyhrát, což je super jako poslední zápas. Jaké to pro člověka je, když po životní sezóně vlastně končí bez play-off? Je to smutný. Radši bych tedy hrál play-off, než takhle vyhrál střelce, ale nedá se nic dělat, musíme se připravit na další sezónu a udělat co lepší výsledek. Tak díky, ať se to podaří. Díky, díky. Daniel Klíma taky přidá svoje postřehy, ani... Pojď. Jo. Tak takhle. Tak ani vaše góly nakonec nestačily, byla to velká přestřelka. Jak se hraje takovýhle zápas, kde se víc útočí než brání? Tak my to máme asi celou sezonu, tohle z toho, že takovýhle výsledky máme celou sezonu a v podstatě my, co jsme dneska nedali, to je katastrofa, to musíme zlepšit v té tréninkové jednotce a nesmíme dostat takhle laciný góly. Rozhodl ten vstup do utkání, kdy jste vlastně do 3. minuty prohrávali 0-3, nebo pak bylo dost možností to zvrátit? To bych asi neřekl, my jsme se dostali zase do zápasu, ale bohužel, jak jsem říkal v předchozí větě, my jsme prostě nedávali góly a hlavně jsme dostávali laciný góly, jo, takže to se nesmí stát a my jdeme teď na Slavy a určitě tohle musíme potrénovat. Jirka Vokoun vám dal 6 gólů, tak pár slov k němu, v čem se nejhůř brání? Tak stal se asi nejlepším střelcem ligy, takže mu to asi právem patří, ale my jsme ho nechali lacině, zase opakuju, lacině dát tyhle jednoduchý góly, takže, ale gratuluju mu, že se stal nejlepším střelcem ligy. Mluvilo se tady o laciných inkasovaných brankách, tak jak na tom zapracovat, protože Slávě má možná ještě o level lepší ofenzivu než Mělník. Tak my jsme tady se Sláví hráli, porazili jsme ji, samozřejmě dneska jsme byli oslabený o kluky, který nemohli dneska hrát a já věřím, že na Slávě budeme v plné palbě a předvedeme to, co jsme tady předvedli v základní části, že jsme ji dokázali porazit. Tak ať se daří. Díky moc.
Tady probíhá ještě slavnostní focení a radost Mělnických po konci sezóny. No radost čeho? Z druhého místa od konce, to nikoli, samozřejmě z toho, že dokázali dotlačit Jiřího Vokouna do čela tabulky střelců, ale také z toho, jak zvládli dnešní utkání, protože do něj měli skvělý vstup, po 50 vteřinách se takhle prosadil Jiří Vokoun a vykročil vstříc Korunce krále střelců. No a ty kroky následně učinil Mílové, protože Dominik Šup mu po 65 vteřinách od úvodního hvězdu připravil druhý gol, bylo to 2-0. No a Jiří Vokoun neměl dost, třetí branku si připravil vlastně sám, navedl si balon do středu a takhle vypálil a měl hat-trick. A to za 2 minuty a 45 vteřin. S Chomutovem to vypadalo špatně, těch laciných inkasovaných gólů bylo opravdu hodně, jenže Chomutov to celou sezonu dokáže kompenzovat skvělou ofenzivou a jednoduchostí v zakončení. Takhle třeba dovezl do branky snížení Ondřej Kupilík. A krátce na to Kupilík pomohl k zakončení Filipu Gedeonovi a bylo to 2-3. Neuběhlo ani 5 minut od úvodního hvizdu a Filip Gedeon připravil Petru Novému gól na 3-3. Začínalo se od začátku a co víc, dokonce Chomutov dokázal utkání otočit, protože po téhle náramné kombinaci Nového s Kasalem si Nový vychutnal své druhé gólové zakončení v zápase a otočil na 4-3. To ještě nebylo všechno z prvního poločasu, pak si vzal balón Josef Gabčo a tak, jak to umí jenom on, propálil všechny a všechno. Síť dneska neprotrhl, ale gól na 4-4 dal. Následně Dominik Šup posunul míč v rámci taktiky všechno na Vokouna, na Jiřího Vokouna a kapitán Mělníka touhle patičkou dal na 5-4. Okamžitě přijímal gratulace, ale ty následně obdržel také Dominik Šup za svou trefu na 6-4 a takhle končil první poločas. Jiří Vokoun pak odstartoval druhý poločas dalším příspěvkem, vědom si toho, že začal řádit také Tomáš Vnuk v zápase Plzně s Žabinskými vlky a dal na 7-4. Byl to jeho 5. gol v zápase. Josef Gabčo pak přečíslení 3-1 zakončil přihrávkou na Tomáše Abrahama, bylo to 8-4. Pak se ale probudil také chomutovský odchovanec Daniel Klíma. Nádherná Gedeonova přihrávka, kombinace 2-0 skončila gólem korekcí na 5-8. Jenže Dominik Šup dokázal pak přes celé hřiště do prázdné dát na 9-5. A to už bylo jasné, že to už bude mít Chomutov strašně těžké dostat se na to 5. místo v lize a vyhrát, nebo alespoň bodovat v tomto utkání. Daniel Klíma ještě vykřesal naději, snížil na 6-9 tímhle průstřelem, kterého se už nedotkl Filip Gedeon, který následný gól už dal opravdu sám a tomu nahrával právě Klíma. Krásná klika, ještě i brankáře Tara položil na zem a Gedeon dal na 7-9. Jenže pak přišla ta klíčová branka, která rozhodla o králi střelců a Josef Gabčo takhle nalil Tomáš Jiřímu Vokounovi. No a ten dal gól, který mu zajistil korunku krále střelců. Byl to gól na 10-7 pro Mělník a 6. v zápase pro Jiřího Vokouna. V zápase pak přidal ještě 11. branku Dominik Šup takhle přes celé hřiště. No a tečku za tímhle 19-gólovým utkáním udělal v posledních vteřinách Samuel Bodnár. Utkání, které se muselo líbit, teď budou hodnotit také trenéři s Matějem Vlčkem. Daniel Klíma tady mluvil o lacině inkasovaných brankách Chomutova. Souhlasíte, byl to hlavní problém? Souhlasím určitě. My jsme si i říkali, že prostě nechceme inkasovat tolik branek, jako jsme dostali vlastně v Brně a dneska se nám to bohužel opět stalo, takže s tím je hrubá nespokojenost. Může na druhou stranu takový bezstarostný zápas pomoci trochu pohodě před playoff? Tak my jsme chtěli hlavně jakoby vyhrát poslední zápas doma, protože jsme měli sérii tří porážek, jsme se chtěli naladit i na playoff výhrou. Bohužel prostě jsme zemřeli na to, že jsme dneska nedávali góly a že jsme inkasovali takový jakoby školácký branky. No. Slávy jste ale v základní části dokázali porazit, tak bude to takový motivační prvek, od čeho se odrazit? Jo, já si myslím, že v tom playoff už to je úplně jedno, vlastně na koho narazíte, jestli na Brno nebo na Slávy. Oba dva jsou to kvalitní týmy, ale my jsme si dokázali, že vlastně se s nima dá hrát, takže je to takový možná takový návod na to, jak v tom playoff hrát potom se Sláví. Děkuji, trenér. Díky, nashledanou. Jakub Němec taky přidá svoje postřehy, tak podařil se dnes hlavní cíl, který Mělník měl, udělat Jiřího Vokouna králem střelců? Jo, tak jsem rád, gratuluju mu, protože já myslím, že si to zasloužil za to, co předváděl celou sezonu, byl to tahoun vlastně celý rok, takže dneska to dotáhl a jsem rád, že i týmu to k tomu pomohl, takže super.
A asi je i příjemné ukončit tu sezonu vítězně, i když to bude bez playoff? Jo, přesně tak. Jako ta sezona se nám úplně výsledkově nepodařila, takže s tím rozhodně nejsme spokojení. Jsem rád, že aspoň na závěr se podařilo vyhrát, což byl ten druhý cíl, který jsme tady dneska měli. A myslím, že i divákům se to muselo jako líbit, hodně gólů. Myslím, že zajímavý futsal, i když hodně chyb bylo, ale zase myslím, že si to užili oni i my, takže nakonec relativně spokojenost. Tak díky, ať se daří. Jo, díky taky. Takový byl tedy poslední přenos ze základní části v rámci futsalových pondělků, které se nakonec vrhly ve futsalové pátky za závěr sezóny, kdy se hrály všechny zápasy ve stejném termínu. Nabídli jsme vám to nejgólovější utkání dnešního dne, dnešního programu poslední základní kola 22., ve kterém Chomutov doma podlehl Mělníku nakonec 8-11, takže 19 gólů, které ozdobily dnešní večer. Věřím, že vás nalákali na playoff. Kdy se budou vysílat další zápasy, se dozvíte z webu futsal.cz, kdy vám oznámíme další prvoligové bitvy z playoff. Každopádně 10. března můžete sledovat utkání Nejzbachu proti Absolutu. To je pozvánka na druhou nejvyšší soutěž, ale na tu nejvyšší se můžete těšit už v blízké době během playoff. Já se s vámi loučím, děkuji za pozornost, že jste sledovali utkání mezi Chomutovem a Mělníkem, které nakonec nabídlo 19 gólů a také nového krále střelců České ligy, kterým se stal Jiří Vokoun.